Ahoj, Bruňa, Skyrim. Hardfire pokračujem. Takže skončil jsem u mýho malýho domečku. Pokud si říkáte, jestli by se mě nepostupovalo rychleji s tou magií, že bych měl Mage Stone, tak spíš jde o to, že já takhle kouzlit můžu kdykoliv. Ale o ty suroviny ta magie se mi regeneruje, ale o ty suroviny přicházím. A to nechci. No, proto je to takhle. Proto je to takhle, že mám teď Warrior Stone. Protože ten Mage Stone říká, magie se regeneruje, ale tu spoustu železa, kterou utratím, chci utratit nějak rozumně. Takže postavil jsem malý dům. Malý domeček, je v něm truhla a je v něm workbench. V každé místnosti je potom ještě workbench navíc. A můžete vybavovat místnost. Já se k tomu dostanu za chvilku, protože já potřebuji hodně rychle postavit dvě místnosti. Tak, to je malý dům. No já to rovnou... Mluvám se, já to rovnou ukážu. Mohli byste mít teda takovýhle malý dům a tady si ho můžete nějakým způsobem vybavit. A můžete si nechat takovýhle malý dům. Fire pit, nějaký osvětlení, dvoj postel pro dva. By samozřejmě nebylo úplně ono. Mně zas chybějí nails. Protože mám samozřejmě veškerý materiál v domě. Tak, to trochu tady přeuspořádáme. Takže, vezmu si clay, corundum, sklo, goldhorn, hinge, fittings, lock, nails, stone, straw, ne, stro, teď možná no ten. A něco jsem pro změnu. Vezmu si kompletní apparel. A něco jsem pro změnu. Jo, ještě Folsunga. A něco jsem pro změnu uložím. Iron ore. Ještě pár ingotů, ať mám nějaký místo průběžně tak. Takže malý dům mám a jdu ho rozšiřovat. Můžete postavit hlavní, za ten maličký dům můžete postavit vlastně hlavní halu. Tady jsou půdorysy pro hlavní halu, vidíte, že je mnohem větší než ten dům. No a jdu stavět. Foundation, Quarried Stone. Quarried Stone, ta nová surovina Quarried Stone je tady. Stone Quarry. A hlínu, kterou budete potřebovat, je tady. Tyhle suroviny nikdy nedojdou. Alespoň se mi nestalo, že by došly. Thank you.
Ta má dvě patra. Zatím jenom ukážu, jak to vypadá. A zase máme podlahu, nějaké ty hlavní sloupy. První patro, druhý patro. Framing, zdi a na ruhu budu potřebovat 25 řebiků. Řebiků budu potřebovat spoustu. Seller 50 quarried stone. Seller si rovnou taky postavím. Tak. Tady je hlavní místnost. Zase je tady nějaký Carpenter's Workbench. Tady je Carpenter's Workbench pro druhý patro. Tady je Carpenter's Workbench pro tuhle místnost. Tady je seller. Carpenter's Workbench pro seller. Takže já začnu asi tady. A to tak, že to, co udělám, je forge. Já potom tady to udělám mnohem víc, ale to, co tady budu určitě chtít, smelter. Já mám tady vlastní smelter, znamená všech, proto jsem ani neměnil, že jsem kupoval třeba Iron Ore nebo Corundum Ore. Já si udělám vlastní kovárnu tady, kompletní potom, ale tohle je zatím to, co budu potřebovat nejnutněji tady. A stejně tak tady si udělám Avril. Anvil, ne Avril. Abych, když to budu potom vybavovat doma, abych a dojdou mě třeba za hřebíky, abych nemusel chodit ven a čekat na load screen, tam udělat hřebíky, vrátit se zpátky, čekat na load screen, tak ať mám anvil tady po ruce, sem ne, tebe sem nechci, ty si bordel. Takže to je tahle stavba. Ke každému domu můžete vlastně připojit tři další místnosti. Na každou stranu, tady je ten small, to znamená doprava, doleva a dozadu, můžete připojit tři místnosti. Těch místností je celkem na výběr 9. Máte vždycky tři na každý křídlo vlastně. Armory, kitchen, library, všechno na East Wing, alchemy, storage, trophy room, všechno dozadu. A na West Wing, bedrooms, enchanter, Tower a Greenhouse. Všechno na West Wing. Pokud už to postavíte jednou, tak už to nemůžete jakoby zbořit a předělat. Ale to už nejde. Ale je tady vlastně 9 rozšíření a můžete postavit 3 domy, jo? To znamená ve finále můžete v každém domě postavit 3 jiné rozšíření, abyste věděli, jak vypadají. První, co já 100% postavím, je bedroom.
Znamená, tady už mám základy pro, hele, Blue Butterfly. Tady už jsou základy pro ložnici. Tebe si vezmu, to se bude hodit, to neberu jen tak jako, že bych nevěděl, co zrovna na práci. Ono, proč to rovnou neukázat, ať tady nemusím pak pobíhat. Postavím si zahrádku. Tady ne. Tady. Ať to vidíte, protože tohle bude chvilku trvat, tak až to vidíte, koupil jsem si zahrádku a můžu si sem něco dát. Jo, zasadit prostě nějaký... A zhruba za 4 dny to vyroste. A můžu to samozřejmě sebrat jako normální kytku, kdybych ji našel. A zase to zhruba za 2-3 dny znova se obnoví, jo. To znamená mnohem rychlejc než normální forging pro suroviny, kdybyste chodili někde, kde to trvá, já nevím, třeba měsíc. Samozřejmě pokud si postavíte greenhouse, tahle zahrádka je relativně malá, ale pokud si postavíte greenhouse, tak tam samozřejmě těch kytek můžete dát mnohem víc. Nemůžete pěstovat všechno, samozřejmě nemůžete pěstovat motýly, to je snad jasný, ale je celkem jedno, jestli si sem dáte houbu, nebo si sem dáte třeba creep cluster, nebo cokoliv, je to celkem jedno. Takže já jsem skončil u toho bedroomu, u té ložnice, Three Iron Fittings. Roof. Šutr. Natěžím trošku do zásoby. Tak. A tady mám místnost pro ložnici. První, co udělám, je, že tu ložnici vybavím. Já ty ostatní místnosti vybavím potom. Jak jsem říkal, důvod potom. Důvodem je samozřejmě to, abych sem mohl co nejdřív přestěhovat Ayelu. A aby, když tady budu spát, tak abych měl lover's comfort. To znamená ještě k tomu warrior stonu. Měl navíc ještě lover's comfort. Proto to je to první, co dělám. A tady s váma můžou spát i děti. Takže... to rovnou vybavím. No, tady je prostě výbava. Safe sem dávat nebudu. Iron fittings pro změnu. Já musel bych zas pobíhat ven, ale vzhledem k tomu, že jsem si tady udělal anvil, tak nemusím. Pokud do všech místností, vidíte, že už se mě to tady zabiduje. Pokud do všech místností dáte všechno, co vám to nabídne, tak ty místnosti jsou potom trošku zaflákaný. Jo, mimochodem vidíte, že vám to nedává vlastně ty věci samotný, jo, že jsem si tady dal skříňku a mám k ní nějaký další sajrajt. Vidíte, že vždycky něco jakoby přibyde, aby to nevypadalo jen tak, že tady je skřínka sama o sobě. Pokud chcete adoptovat děti, musíte mít pro ně místnost.
kde budou bydlet s váma. Můžete adoptovat dvě děti. Weapon rack, proč ne? A musíte postavit všechno pro ty děti. Jo, tady předtím třeba to child chest nebylo. A já jsem postavil pro děti postele. Nepostavil jsem jim ty skřínky. A ono mě to prostě neumožnilo adoptovat děti, protože jsem neměl pořádně vybavenou postel nebo místnost pro ně. A než jsem to přišel, kde je problém, exterior, mimochodem, když už to mám tady takhle postavený, já to rovnou ukážu. Jo, to bylo vidět to mým v původním ukázce. Má to tady takhle pěkně místo nahoře a to je vlastně ten exterior, co si můžete dát sem. Tak, dobře no, slezem. Tak, už se nám tady pěkně zabydluje. Bench, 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 table, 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 table with bench, nějaký osvětlení a umývárnu. Můžete si tam i dokonce na ty domy pověsit i jako nějak na zdi pověsit i nějaký malinký trofeje. Je tam na výběr i velká místnost pro trofeje, pouze pro trofeje, ale maličký si můžete pověsit i takhle na zeď. Vidíte, že tady na tu třeba potřebu berpel, matkra, čitin, chytin, omlouvám se, chytin, ale já nemám zas tak velkou nosnost, abych všechny suroviny mohl mít na sobě. Jak to tady vypadá teď? Tady vypadá líp. Chest long, two hinges. Smithing increased. Safe nebudu dávat sem. Safe je hodně drahej. A nebudu ho dávat sem. Safe si potom dám někam jinam. Takže vidíte, krásně zařízená postel. Krásně zařízená ložnice. A ještě jednu věc udělám a to je sem single bed. Dvě si sem udělám ještě pro návštěvy. Takže, to bylo rozšíření domu, první kompletní místnost. A v příštím díle, jo, ještě jednu. No, když už jsem v tom. Já si sem v příštím díle nastěhuju teda manželku, nějakýho pomocníka domů a děti, tak ať to tady nevypadá takhle, tak ještě si vybavím třeba tuhle místnost, tak to tady není úplně takovýhle ošklivý. Bude nás tady hodně, tak ať máme kde jíst. Já to tady pak dovybavím. Jenom tak, abyste viděli. Fireplace. Ať máme kde jíst, ať máme kde vařit. Cooking pot. Jo, on jde i cooking pot udělat i tady v té malé místnosti. Fire pit. Ale já to sem dávat nebudu, tohle bude vstupní místnost, tady to bude takhle hlavní. 4. No a House Carl bude jíst v posteli asi. Pak jí sem přiděláme něco. Takže to byla první místnost. Kompletní rozšíření domu vlastně o ty tři místnosti.
Ne, zatím jenom jednu vlastně jsem udělal. Další dvě teprve budu dodělávat. Udělal jsem seller. Do něj jsem si dodělal především ten smelter. A i jsem si dodělal ten celý blacksmith forge. Abych potom, až budu vybavovat tady tu místnost, sklep, zase nemusel běhat nahoru. Takže já se tady rozloučím a v příštím díle si sem někoho nastěhujem. Broňa se loučí zatím. Ahoj.